něco udělal tady s tímhle, s tím, co jsem tady naprosto zbytečně vytvořil. Docela by mě zajímalo, jestli to teda bylo dobře nebo ne. Takže já to zkusím nějak tady ve zbývajícím prostoru, ještě trošku se tady mám, nějak zpracovat. No. Takže takovou hodnou barvu. Tohle je rovnítko, abych se neměl splít s něčím jiným. Takže je to, co jsem tady vytvořil, když se rozepíšu sinus 2x, protože to je 2x a ne na druhou. Ne, je to na druhou. Tohle je na druhou a tohle všechno jsou syny 2x. Takže by se to dalo napsat jako ten kosinus, no. Je to k něčemu. To ještě nevím, tak to radši opíšu. X děleno dvěma. Kosinus 2x se musím podívat do taháku. No, a to je podle výběru, buď to na kosiny nebo na siny. Já bych radši na ty kosiny. Takže plus 1/4 sin x cos x a 3×2, takže zpátky na jedné polovině. A co s tím malem s tím? Asi na ten kosinus půjdem. To znamená 1 minus sinus na druhou, ne, sinus na druhou je 1 minus kosinus na druhou. Takže x krát 1 je x. X kos na druhou x plus x kos na druhou x minus x půl plus 1/2 x. Tohle se hezky odečte, takže bych možná mohl být něčemu na stopě. Tam věci odčítají, je to dobré znamení. A co s tímhle? Takže by to přece jenom bylo x půl plus 1/2. To může se zpátky zabalit, ne? Sin 2x, čili 1/2 x plus sin 2x. Se podíváme. No, jo. Když bych to okno trošku splácl, tohle je v podstatě ono, ne? To je x minus 1/2 sin x cos x. Je 1/2 sin x cos x. Takže jsem byl trošku rychlej s tím synem 2x, že? No, to jsem napsal nesmysl a já jsem to spočítal dobře. A ani ten Wolfram si s tím neporadil nějak rychle. On teda vypsal sinus na druhou x jako 1/2 minus 1/2 cos 2x, což je asi pravda.
si to pamatovat. Každopádně je dobře, že se to dá udělat i jiným způsobem. Takže já nějak odstraním ten svůj nesmysl tady. To znamená, ten můj nesmysl je toto, jo. Tak napíšu takhle. Ne, opravdu, tak si smazat. Napíšu tak, že je to toto. Tak. A možná bych si to mohl napsat tady nahoru. To znamená, jasně, tady na to vybere místo. To znamená, bych si tady napsal, že je to, že tady ten integrál se rovná tady tomu žlutýmu. A jen tak ze srandy, no plus C, ale to se tak ztratí. A jen tak ze srandy bych se teda ještě podíval, co by se dalo udělat s kosinem na druhou x. A z toho, že jsi měl taky vyjde x, když teda trošku dalším postupem. Tak. Jdeme na to. Už tam myslím nic není, se dobře dívám náhled. Tak jo. Jdeme na integrál z kosinu 2x dx. Myslím, že něčím takovým jsem marně zápolil v domácím úkolu. Než se dobře pamatuju. Tak zkusíme ověřený postup. To znamená u nějaké zderivované je jednička a Včko je kos na druhou x. Takže zderivujeme kosa na 2 sin x. Ne, blbosti. Na 2 kosy x krát sin x, ale zápornej, a zintegrujeme jedničku na x u x. Tak, teďka bych se měl snažit využít tenhle řádek, abych měl dost místa. To znamená, se o kousek posunem. Takže, hej, per partes nám říká, že je to u krát v, minus integrál z u krát v s čarou z minus x 2 cos x sin x. Nepočítal jsem to náhodou? Já mám tak trochu pocit, že jo. Tak jsem to asi neměl mazat. A, dx. Ještě dopíšu. A to už je jedno. Takže x cos x můžu v pohodě obsát. To je nějakých x cos na druhou x minus hranatá závorka. Takže se vypořádám s tím integrálem. No vlastně plus. Můžeme hodit minus před integrál. Tak, a jak se vypořádám s tímhle integrálem? Že vidím tady x. A vidím tady sinus 2x. To znamená, x budeme derivovat. U je x, u z ča.
tady nějaký West Charlow, což bude to naše toto. West Charlow. Leu. West Charlow, což je ten sinus 2x, takže když to integrujeme, tak je to jedna polovina sinus minus kosinus 2x. Teď jsem to trošku uspěchal. Tohle mi samozřejmě už, když jsem tu čárku odintegroval, takže ještě ti tady mám místo, můžete napsat sem z čárově a na dvě sin 2x. Takže V bez čárky je toto. Jsem tam celo zloupě. No nic. Ukrát V, to je toto. Minus x krát 1 polovina cos 2x. Fajn. Teďka toto. Takže minus integrál z minus plus 1 polovina cos na druhou x dx se rovná. Teďka už se budeme místem trošku plýtvat. Dá se, že se na tom trošku líp. Tady můžu napsat to rovnítko, že patří tam. Jo. Takže tohle se na něco přepisovalo. Já myslím, že jsem to musel na něco přepsat. Tak jestli to přepsat zase na sinus. Nebo možná na nic. Nechám to být. X cos na druhou x. Tak. Tak tady je minus. Jo, a to minus. X půl cos na druhou x plus teďka toto se integrova jo, opravdu integrujeme, jedna polovina, jedna polovina sin 2x. Takže si to rozepíšem, je to mě nám dělá žádnou blbost. X polovin cos na druhou x plus 1 polovina sin x cos x, což je teďka já chci udělat něco s tím cos na druhou x a všechno tak hezky neodečetlo jako tady. Cos na druhou x, ale je to tak, jo, je cos na druhou x je, trigonometrické jedničky jedině, jedna minus sin na druhou x, takže x půl minus jedna polovina. Přát x půl sin na druhou x. A to je můžu udělat toto?
jsem zapomněl přepsat tohle. Plus jedna polovina sin x cos x. To je... Tak, teďka mě řekněte, jak by se součtem těchto dvou věcí z toho mělo stát x. Dost těžko. Tak jsem tady udělal asi nějaký nesmysl. Tak a já se podezřívám tady na tomhle místě. To znamená, opravdu je to kosinus na druhou x. Ne, na tomto. Tomhle se vrátím. Minus. A teďka to není kosinus na druhou x, ale kos 2x. Fajn, tohle můžu smazat, tohle byla blbost. To se špatně přečetl. Tak. Pište čitelně. A minus x půl krát. A co to budu převádět? Na ty syny. To nechám v kosinech. Nechám to v kosinech. Takže 2 kos na druhou x minus 1. 2 kos na druhou x krát x je x kos na druhou x a minus 1. Plus x polovin. Fajn. Plus jedna polovina sin x cos x. Right. Takže ještě zapíšu toto jako x minus syn na druhou. No. Nic nerozepíšu. Toto od sebe pěkně odečtu. To už můžu. A řeknu si, že je to jedna polovina x plus syn x cos x. Tak fajn. To znamená, ten náš integrál je plus 1 polovina x plus sin x cos x. To znamená, polovina x plus polovina x dá x a polovina minus sin x cos x a polovina plus sin x cos x odečte na nulu, to znamená, že to je x plus c. Tak. Vidímhle způsobem to vyjde. A možná byste lze zapamatovat si, kolik je sinus x na druhou z toho integrál, to znamená toto. A kosinus na druhou x z toho integrál, to znamená toto. A já si to možná přepíšu na ten svůj papír se vzorci, protože ta 86 je na ty druhé mocniny u těch ekonometrických funkcí dost bohatá, tak se mi to ještě může hodit.